Zadaří. Ne, asi. Si to pnasit týhle z tohohle půhnu. Tři. Tři, dva, jedna. A akce! Takže čau lidi, vítám vás od dnešního videa tady s mýma věcma, ne s našima věcma. S Dafíkovýma věcma, aby jsme to ujasnili. No s Dafíkovýma věcma, tam za kamerou je někde Mája. Tam někde, tam. A vidíte její překrásnou chlupatou ruku. Ale chci dostat po tlamičce asi brzo. Tady je Lily na motorce. A Marťa vám teda ukáže věci pro Dafíka. Všechny věci nevidíte, vidíte jenom část, protože já natáčím hlavně naši krásnou asistentku. Mm-hmm. Ano, tak asistentko začni tak, ohlávkama. Hej, tak jako prosím, že jsem se natočila na tuhle stranu, kámo. Takže začneme od... Takže začneme ohlávkama. První ohlávku měl Dafík tuhle. Hadejte po komi, to je po mým nejoblíbenějším poníkovi, který když žil na planetě. Je to po Ferdovi. To byl ten... Alias Frickovi. Tohle jsme mu nikdy neříkali. Ale jmenoval se Fricek. No a co, říkáš mu Ferinek. Ferinek, ano. Tohle bylo po Ferdovi, takže jako byla krásná ohlávka, která je moje, moje nedám. Tak ale... už se můžeš jít do... Já vím, já se můžu, protože to je památka po Ferdovi. Dík. Další druhá ohlávka v Dafovi kariéře byla tahle od Kačky kocourkový. Tím to ti zdravím, Kači, čau. To moje spolužák. Ohlávka pro Dafa, to je od Kačky. Je to vlastně hříběcí ohlávka, byla ani s vodítkem jako hříběcím. Že jako se to rovnou takhle dávalo jako takhle. Že se to prodávalo ani s tím, kopali jsme to v kalendře. Takže takhle krásná ohlávka. Ani s vodítkem. Wow. Tak, další ohlávka v séře ohlávek následovala tady tato ohlávka, která následuje furt, teda pokud zrovna nemůžeme, pokud zrovna jako ji najdem. Jinak tady tuto Dafik nosí furt. Je z Decathlonu prostě. Jo. Takže tuto Dafik používá furt. Je od našich fanoušků, čím moc děkujeme. Já máš tady další. Ještě tady jedna od našich fanoušků. Tohle je vlastně... Tam je napsaný velikost? Full. Ne, foal hříbě. Foal hříbě. Takže hříběcí tohle Dafík taky občas používám, když zrovna nemůžeme najít tuhle ohlávku. Tady tohle je jakože rezervní, dá se říct, ohlávka. Ale taky ho používáme, protože Dafík má moc ohlávek, má jedna, dva, čtyři ohlávky má. Což vůbec nevadí, protože my si ohlávky takhle necháváme. Nedávno, včera se Martince stalo, že její krásná ohlávka se rozbila. Takže... Jo, ta moje modrá, kterou jsem si koupila, ta taková ta čtveričkovaná modrá, on totiž to urval prostě a já jsem zažil plesknu. Fotka, jak to vypadalo tady včera u nás na Instagramu. Pak tady máme Parelliho ohlávku, která je extra tenká, protože byla na Ferdu a tam musela být extra tenká, protože to byl tak píp. Píp poník. Píp poník, protože mám od něho jizvy. Jo, mám od něho jizvy ještě. A Áďa má jizvu takhle, má jizvu. Áďa takhle má kousanec má. Že? No. To jsme totiž přilítli, jako kdyby za Májou, že nás Dafik, ne Dafik, nás Ferda pokousal, pak jsme se mu ještě vyhýbali další tři týdny, že jsme s ním nic nechtěli dělat. A vyráběla ji naše gyně. Naše kolegyně ji vyráběla ze statku, tím ji zdravíme. Kolegyni z Rzavou, že? Marťo. Takže krásná padelka, tu Dafik taky používá, jenom je trochu větší, takže se musí stáhnout úplně. No, ještě jsme neměli čas. Možnost koupit mu malou Shetland poníkovskou. Takže tohle by byly sféra ohlávek. Tady má vodítko. Klasická karabina. Veškerým fanouškům myslím, že dostal dvě vodítka, ne? Jo, ale to už... Děkujeme fanouškům za vodítka, ale Dafíček je už... Jedno roztrhl. Jo. A malou to... karabinu. Jo. Takže se omlouváme, ale já budu kupovat novou karabinu, takže se určitě využijem. Když tak z něho udělám na krčák. Počkej, ještě tam máš jedno vodítko. Na sedělku. To bylo na zemí, to jsem rád se sedlem totiž. Tak používáme andej tohle vodítko. Který dostala Lilinka. Od fanouška. Tohle vypadá. Ale používáme ho.
teďka jako je takový erár, ale když nemůžeme najít vodítko, takže ho používáme. Takže jako je, je jako pevný, jsme už jako otestovali. Takže moc děkujem. Moc děkujem. Tak pokračuj dál. Pak tady má Dafík ode mě uzdečku. Koženou, že má, jo? Hele. Takže od nás má koženou uzdečku. Od nás? Od tebe. Maja kupovala to udidlo, takže... A slin tak, já vyrábila otěže. Takže... Martia dala sponzorský dar a koupila Dafíkovi konečně koženou uzdečku, která vypadá takhle. Vy jste se náhodou nikdy neviděli. Nemá nánosník. Buď si seženou Shetland nánosník, tak mu koupím, protože... Má, měla mít ještě jeden nánosník doma po Ferdovi, ale ona... Já ho furt nemůžu jak si najít. Nemůže, já se tak po něm nedívala. Dívala. Dík. Takže tohle by byla uzdečka. Pak nesmí chybět ušanka. Dafíková. Maminka ta ušanka. To bych na toho... Osla. Osla nenarvala. Možná takhle na jedno ucho. Takhle jedno ucho. Takže to je pony. A já potřeboval bych Shetland, je mu trochu větší, ale jako dá se to používat. Jo, on má malou hlavičku totiž. Jo, a chybí tam ten provázek, no. Ne, tohle není na provázek. Není? Já jsem se, že jo, to vidíš. Ale tohle není na provázek. No. Takže krásnou ušanku mám. Modrou. Modro holubí. Tak, pokračuj dál. Takže pokračujeme dál, což tady je deka od Pocka. Kterou stejně nepoužíváme, mohli jste ho vidět jenom asi na jednom videu, jak Dafin má ještě s takovým overkurtem, nebo to není, s gumou. A používáme jako od podku Dafo Zeusovou bederku. Ale je akorát, takže jo. Super. To jsem to je úplně paráda. By byla deka. No a je to normálně deka z IKEA za pár kaček, jo. Koupená. S takovýhle, ale modrý má ušitou ony. Jo. To jste mohli vidět na videích předešlých. No jo, se šikovná, prostě Marta je nejlepší. Pak tady máme tlustou, ale fakt fest tlustou deku. Pod sedlovku. Myšička hryzá. No, někdo slíbil, že ju vezme dom, vypere a nechá ju zašít. Že má. Jsem říkal, že ho pak jenom zašiju, jenomže ty ho můžeš ale vyprat. No jo. Takže babička to nezašije. No jo, jenže ty máš tu sušičku ještě. To vypadá ti tou suším. No jo, já musím furt říct tátovi. Takže ukážeme se z toho hezčího úhlu a jako mohla bys jako je fakt jako špinavat, protože po zimě jak bylo všude blato. Tak se používala, vidí. Ano. Vidíme mě špinavý botičky. No ale prosím tebe. A je to značka. No to už ani asi značkový není. Lilo Kandeš. Je to značkový, ale on to nespo. Je to nějaká Ega. No prostě, a je to na... A je to na ponyho, jo. Je to pony. A jemu tak akorát bych řekla. Mm-hmm. Takže to je úplně super. Tady máme dál, můžeme se zvohýbat. Tak tady máme chrániče, říkali jste, že je od Fou, že jsou od Fouganzi, jste tam psali, jsme se ptali, takže jsou pony. No, jsou pony. Ale jsou od Fouganzi, modrý, krásný. Takže jsou úplně boží, Dafík je měl na noze jenom jednu, když jsme mu je zkoušeli. Ještě zatím neměl s kým skákat a nic dělat a teď uvidíme skrz to koleno. Takže co tady máme dál, pak tady jsou stahovací bandáže. Od Faninky. Jumptex. Oni jsou na normálního koně, ale my je používáme na ponyho. Pak tady máme bandáže. Zateplovací klasický. On má, hele, on tady tyhle nejsou jeho, ale on jeho. Ale máme stejný, akorát menší, tmavě modrý doma. Já je mám, já jsem ještě furt nedotáhla. Tak ne. Tak jdej lince. To je žence. Dík. Máma má mít prostě bandáže. Máma má mít prostě bandáže. Takže on má stejný, akorát tmavě modrý, jak tam ty malý, který tak, používá. Tak, tady má Dafík jakoby svou lončku. Máme totiž tři lončky, ale vždycky se vezme ta, co je nejvíc po ruce. Takže ale prostě, že má jako lončku, nevím, jestli je to zrovna tak... Jo, je to jeho zrovna tady ta, protože tu tlustou modrou mám já a ty máš tu, co jsem si koupila, co mi máš zaplatit. Jasně. To, co je krásně za, od toho, jak si protáhla. Víš co, já se to radši hodím do pračky a pak mi to ještě sušička vysuší, víš? Tak. A vidíte, kdo mě pak tady šikanuje?
To byly jenom bandáže, to je ještě dobrý, počkej, ještě to sedlo, hodím po tobě to sedlo. Normální karabinou, nesítím blbý slunko do ksichtu. Dobrý, dobrý, hele, máme točit, toč. Ta žena má tu lončku, no dál, pokračujem. Tak má jde chomou. Kdy mu chybí ještě pobočnice. A na hřbetník, což my ho stejně budeme, chcem kočárovej, že, postroj, ten je lepší. Tady tenhle je takovej dočasný od slečny zrzavé, milované, že. Což pak bude jenom na okrasu. No. Vezmu domů na okrasu. Jo, to je její. Její, opravdu její, jo. Ano, je tohle opravdu můj chomel, který je tak starý 100 let. No, ale furt se dá používat, takže se používáme. Ano. No. Ani ony má ode mě chomout ani s pobočnicem a náhřbětníkem. Mhm, ten okolníkov mě ani nemůže tahat. No, ona si opak hodí na toho svého haflinka, až si ho jednou koupí. Ne, to bude no. Kočárový postroj a bude tahat v sůlce. Pojď a... dál, pss, pojď. Pss, mluvím. A... Tvoje virtuální představy o tvém virtuálním haflinkovi je všem víš co. Hele. Tohle je Dafovo sedlo, která, kde je rozbitá kostra, kvůli tomu, že s ním Lily dvakrát tiskala vozem, protože skákala bungee jumping ze skály a to sedlo pustilo. A to měla být pohádka virtuální. Ne? Takže tohle je sedlo se třmenama, máme už železný, takže což, když jsme měli plastový. Ty plastový jsou stejně lepší, jsou lehčí. Jsou moc lehký. To je jedno. A do tohle už konečně jsem měla narve nohu. Mhm, no. Tak, sedlo, klasický podbřišák, tenis. 65. Je malé, akorát my tam máme nástavce, což můžete vidět tady na té straně, že jsou tam nástavce. Mhm, to jsou... Na druhé straně jsou. A je to podbřišák z Decathlonu, jo? A tady tohle jsou... Tady je to rozbitý, to nic, ale tady tohle... Co to jsou jako prodlužováky na sedlo. Mm-hmm. Ale dají se normálně koupit ty prodlužováky, které já budu... Asi za 200 nebo... Jo, já budu kupovat ještě jedny, protože tady tohle jsou prodlužováky k Zeusovým madlům. Takže Zeusovým je to pro Hucula, ale nevadí. To je jedno. Ale ty podbřiše, nebo ty prodlužováky si dají koupit v Kamíru. Kamír.com nebo CZ, teďka nevím přesně. Tohle je bývalá moje... Bělovka, kterou má takhle krásně zničila. Ne, já jsem ji trošku ušmykla, protože ona byla dlouhá a Dafinovi po to sedlo neseděla, když byla dlouhá. Že by ho to rýpalo do krku. Takže to je už Dafíkova, s láskou darovaná. Dávaj mi to zpátky! Okej. Z lásky darovaná od Fougenzy. Co tomu říká? Decathlon. Ale jak se tomu říká? Gelovka. Stojí 259 korun, všichni si ji objednejte, jako pro začátek stačí, ale když máte moc hodiny... A má za 700, jako. No, když máte tak v úvozovkách vrchytýho koně, jak je Onward, on není nasvalený. On má vysoký kohoutek, takže no. On ani takhle nasvalený nikdy být nemůže, protože je to plná kravina, ani Kovář to říkal. Protože kvůli jeho vysokému kohoutku si tam ty svaly prostě nemůžou dostat jen tak, takže ten kohoutek tam bude mít vždycky. A proto musím mít vždycky gelovku, protože... Lepší gelovku, protože jinak mu to sedlo nebude tak dobře sedět, tak mu sedí teďka. Takže konec debaty. A tohle je Dafíková podsedlovka. Modrá. Je kupovaná. Usmejkala za 3 kg. A nejvíc ji používáme teďka. Protože je tenoučka. A já jsem zase od chlupu, ty vole. Fouká větří hlavu. No ne, protočíme, to mě zima. No a ještě ti chybí čištění. Ty, jen to si dodat. Tak si běž pro čištění a to stopnu. Takže tohle je Dafíkovo čištění, máme, že to nemůže kresat. Nic dobře. Já mám nabito, Martě. Já mám štít. Tak, klidni se. Tak, musíš to říct, co to je. Nebo ochrany ještě, když máme dát, jo? Ne, to je vrchní část kufříku. Ano, třeba na gumičky, jako třeba jenom, jako, nebo na nějaký mastičky, nebo tak. No.
Pak tady máme hřebílko. Ne, to je hřbílko, to je gumové hřbílko, které jsem samozřejmě s láskou darovala Dafíkovi, protože jako... Ne, on tam byl žlutý vnitřek, co jste mohli vidět v jednom holu, ale já jsem to nechala takhle, takže ten žlutý vnitřek je schovaný pro Lilinku, protože to bylo moc malé a když ho čistím občas mi, tak... No, nestrčme rytičku. Takže tohle jsem já koupila v Brně na výstavišti. Byla vlastně výstava hospodářských zvířat, takže tam byly ani zbytky potřeby a to tam bylo za 20 Kč, takže to neberte. Můžeš pokračovat, zrychle to jo. Pak tady máme hrubší očišťovací kartáč, který je špinavý. A je to z té žlutý sady. Pak je tady jemnější kartáč. Tak. Takže takhle dva kartáče očišťovací. Kdo volá, to nevadí. Pak tady máme z nějakého důvodu dva kopytní háčky. Vůbec nevím z jakého. Ale dva kopytní háčky. Od Faninky rejžák. Pak tady máme nějaký tým. Taky od Faninky kartáč. Kartáč. Vytvaru podkovy. A používám ho, protože tady je chlup. Pak tady máme gumičky. A dva hřebínky. A ještě tam chybí ten růžovej dokončovací kartáč, který asi bude někde z eráru. A spoustu chlupů dafových. A včelka. Já jsem tady. A ne včelka Mája. Včelka pích pích. Já si normálně lidi budu se povolat větší, ještě větší ten pupřík, protože já už tam nemůžu narvat, tak mám kolik mám čištění, že Májo? Úplně. Dobrý. Ten kopyťák, ten je taky od fanoušku. Jo, dokonce. Byl můj, ale já ho dala Dafíkovi s láskou. Byl Majo. Takže tohle by byly všechny Dafíkovy věci, doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte na like, komentář a odběr. Takže u dalšího videa zase ahoj.